Os. Tady jsou mluvící kozy? Je, ovce. To je koza. Blbka. Já jsem tak blbá. Mňam, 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 baf. To byla ta sekaná. Takže lidi, tady máme jelena. Jo, tady to je v plný kráse. Jo. Dáme na atomovou bombu, vyhrává. Tu máš atomovky, jsi nejlepší, jo. S naším práci. Klobouk. Speciální klobouk. Čte to, jo. Takže, píše mi? Ano, určitě, jistě, že. Takže, co si vybereš? Nebo, proč tolik chodíš po těch klucích? Já vím, že jsi už je zabila jednou, ale tak jen cože? Ale mě to baví zabíjet ty kluky, protože je to nádherný. Vždycky tak se trápí, jo. Ale už umřeli a děda šel do vězení. Ahoj, jdu tě zabít. Ty jsi tak hezký. A tak. Čekat, ty máš krtka? Já jsem měla taky krtka. Nebo jsem ho zabil.